Ahoj, tady Milan, já vás vítám u dnešního videa a dnes to budou oblíbenci teda za loňský rok 2017. Já vím, už ho natáčel skoro každý tady to video, já jsem ho původně točit úplně nechtěl, ale na žádost Jardy, on se mě furt ptal, už to máš natočený, tak jsem si řekl, no tak to teda natočím, no a řekl jsem, že rozdělím to na dva díly, že teďkon v tom dnešním si dáme pečující kosmetiku a tak vůbec něco i do domácnosti, něco malinko. A v dalším díle, který uvidíte příští týden, bude teda dekorativní kosmetika. Takže jdeme rovnou rychle na to, ať to není brutálně dlouhé video. Nejprve bych začal teda přípravkama do domácnosti, ať to máme rychle z krku, a ukážu vám tu teďkon věc, kterou asi ani nemá smysl ukazovat, protože ta už je tak omílaná a všichni ji určitě dobře znáte, že nevím, co víc bych vám k tomu řekl, a je to? Ano, Sidolux je to. Já jsem teda vybral tady ten modrej, protože ten mi voní daleko víc než ten klasický bílej, ten marselský, i když ten voní taky krásně, ale tahle ta modrá, to je taková krásná vůně pánská. A je pravda, že to hezky umyje tu podlahu, já ho používám většinou na podlahu, ale třeba co jsem se setkal s lidma, kteří ho mají taky, tak ty ho používají na víc věcí a říkají, že čistí jakoby dobře všechno. Takže je pravda, že je opravdu univerzální. No a když jsme u těch univerzálních prostředků, tak tu mám tady ten Amway Home LOCčko, nebo LOC. A tohle to je právě multifunkční čistič, který můžete použít do celé domácnosti. Navíc je ekologicky odbouratelný, je ekologický, takže není nebezpečný jak pro životní prostředí, tak ani pro lidi, ani třeba právě pro domácí mazlíčky. A navíc je to velmi, velmi účinný produkt, opravdu. A výhoda tady toho je, že ono to má sice 1 litr, ale my už to máme doma jako rok asi. No určitě rok, protože se to ředí právě, že to jsou koncentráty, takže pokud máte někdo přístup k někomu, kdo dělá třeba Amway, tak doporučuji určitě z té řady Amway Home pořídit tady ten multifunkční čistič, když nevíte co. My teda máme i třeba na nádobí přípravek, ten je taky výborný, máme i na skla, ten je taky výborný, ale nechtěl jsem vám tady ukazovat všechno, tak hlavně tady to je takový ten základ, který je prostě úplně jakoby nejlepší, když nevíte co by. Nenajdete to v obi. A posledním přípravkem do domácnosti je tady ten veliký od Theophile Berton. A tohle to ani nevím, jestli jsem vám vůbec někdy ukazoval v nákupech a novinkách. Já mám pocit, že ne, že jsem asi tak nějak na to zapomněl. My už tam teda máme trošku. My ho používáme hojně třeba na praní místo klasicky pracího prášku. Tohle to je super v tom, že to je 100% přírodní produkt. Je tam v největší míře zastoupen olivový olej. Ono to ani nemá žádnou vůni, jo? Ono to je takový prostě bez vůně, no. Trošku mi to připomíná, že tam cítím jako kdyby jako umělou hmotu nebo něco takového, ale ono to ve finále, když s tím umejete nebo vyperete třeba prádlo, tak to samozřejmě cítit nejde. Ale tenhle ten produkt je skvělý v tom, že opět se jedná o multifunkční přípravek a vy ho fakt můžete použít absolutně na všechno, jo. Já vám to tady třeba přečtu, protože to je úplně vtipný. Nebo vtipný je to, já jsem úplně na to koukal s otevřenou hubou. Je to pro všechny omyvatelné povrchy, dlažba, linoleum, parkety, keramický povrch, nerezová ocel, mramor, beton, nátěr, koupelny, trouby, mozaiky, sklo, kůže a praní prádla na 4 litry horké vody. Tady máte i jako dávkování, pak je tady pro čištění vozidla, lodi, karavanu, obytných přívěsů, dále před malováním, omytí povrchu a malířského náčiní, pro práci na zahradě, čištění plísně, odpuzování hmyzu. A to je vlastně všechno, co tady je napsané, pak už je tady to dávkování. Takže opravdu tenhle ten přípravek můžete použít absolutně na cokoliv, úplně na všechno.
Tak, čištění je za náma, tak se můžeme přesunout teda už konečně na tu péči. A já vůbec nevím, s čím bych začal, jo. Já to tady mám teda vedle jakoby na stolku. Ale asi tady chňapu po něčem. Asi začnu do koupele třeba s prchovýma gelama nebo tak. Mám tu teda jenom dva jako sprchových gelů asi a všeho možného bych vám tady mohl ukázat hromady, protože jsem to samozřejmě používal hodně, ale možná jestli víte, nebo vy co mě sledujete pravidelně, tak to víte, že já už nepoužívám takovou tu klasickou konvenční kosmetiku, co se týká toho sprchování. Ty sprcháče už používám výhradně na rostlinné bázi a přírodní. Nicméně tu mám jeden jediný, který teda používám, ačkoliv není přírodní úplně, ale obsahuje spoustu jakoby výživných látek, to jo, ale to složení není 100% přírodní. Tady ten body wash od GH a je to Nourishing Plus a je to takovej krémový gel. Tohle to je opět teda zase od Envy. Má to 400 ml, ale je hrozně příjemný, nádherně navíc voní, to je nádherná vůně a ta pokožka po něm je krásně taková jemná, hladká a není absolutně vůbec vysušená a navíc fakt to krásně voní. Já už to doma mám teda dlouho, myslím si, že od září, ještě to není vůbec potřebovaný, tohle má 400 ml, nevím, jestli jsem to říkal, ale já to teda nepoužívám jakoby furt, protože právě nechci používat úplně furt jakoby tady ty sprcháče, které nejsou úplně přírodní, protože oni mi potom jakoby vadí na té kůži. Nevím proč, ale prostě mi vadí. No a z těch přírodních tu mám takhle takovýho malinkýho zástupce. Je to takový mini balení, třeba na vyzkoušení nebo tak. A to je opět Theophile Berton. Má více jak 98% složek přírodního původu. Tohle to je vůně verbena, teda, která voní úplně božský. Já miluju verbenu, vůně verbeny. Tu bych mohl mít úplně ve všem a je to takovej gel prostě, co jiného, když je to sprchový gel a je taky velmi příjemný, právě nevysušuje vůbec tu pokožku a máte z toho i takovej dobrý pocit. Kdybyste slyšel nějaký zvuky, tak Enzo hrabe nebo Britney hrabe asi u žrádla nebo na záchodě. Nemáte právě takovej, nebo máte takovej ten dobrý pocit, že tomu tělu nedáváte nic, co je prostě nějakýho syntetického původu, co není úplně dobrý a pro to tělo a pro tu pokožku a naopak ho vyživujete. Ale mohl bych třeba zmínit i levnou alternativu Alverde sprchové gely, který taky máme, ale už se mi pro něj nechce, abych vám ho ukázal. Který jsou taky výborný, jsou levný, nádherně voní a zase opět jsou 100% přírodní. Já se teď přesunu teda na vlasy a to je trošku to samý, i když ne úplně, taky používám většinou výhradně přírodní kosmetiku nebo přírodní šampony na vlasy, ale střídám to klasicky i s konvenční, mě ta konvenční na ty vlasy úplně až tak nevadí. Takže tu mám zástupce vlastně obou dvou a jako první bych vám chtěl ukázat tady to, já už mám prázdnou lahvičku, je to na namíchání, je to teda šampon od Bioficina Toscana, kde vlastně máte ten šamponový koncentrát, máte tam ten hydrolát a pak to ředíte ještě vodou. To pro mě byl naprosto skvělý šampon, jde trošku o zvyk, než si zvyknete na to dávkování, protože on ten šampon je hodně tekutý, nemá to gelovou formu takovou nebo texturu, aby to drželo, prostě je to tekutý jako voda, ale díky tady té úzké hubičce nebo úzkému hrdlu, kdy vlastně vy to jenom otočíte a aplikujete to přímo až na pokožku hlavy, tak není problém prostě s tou aplikací a navíc úplně skvěle to pění, protože to obsahuje přírodní tenzid pěnivý a krásně to ty vlasy umyje a prostě za mě úplně super a určitě vyzkoušejte, pokud jste ještě neskoušeli, anebo pokud to slyšíte třeba poprvé a určitě ale si musíte koupit hydrolát i ten šamponový koncentrát. Nestačí jenom ten šamponový koncentrát. Ono pak, ba naopak, kdybyste použili jenom ten šamponový koncentrát, tak by vás třeba mohla i svědět pokožka hlavy právě, protože je to koncentrát a ten hydrolát právě zjemňuje i ty pěnivý složky, které jsou sice přírodního původu, ale stále je to jakoby tenzit, stále je to pěnivá taková odmašťující složka, takže by to vlastně i tak na té pokožce
špičce hlavy mohlo vadit, kdybyste to nepoužili s tím hydrolátem. Tak já teď nevím, jestli jsem se do toho zase nezamotal, ale myslím si, že ne, protože já vždycky něco melu a mám v té hlavě toho tolik, že pak plácám jedno přes druhý, takže... Tak, takže doufám, že jste mě pochopili. A dalším přírodním šampónem, který teda nemám úplně až tak dlouho, mám ho od listopadu, tak je od značky Bioturm a tady teda konkrétně proti lupům, pak mám ještě kofeinovej nebo aktivní kofeinový a je naprosto taky skvělej, ten už pění normálně, nebo pění stejně, jako taky hodně, taky je tam ten kokosový sulfát, ale má už tuhou gelovou formu. Obsahuje taky spoustu výživných olejů, ale ty vlasy to právě nezamastí a krásně to umyje. Nevidím v tom používání absolutně žádný rozdíl od klasických konvenčních přípravků na vlasy. Jediný co třeba, že prostě to nemá takovou vůninu. Že je to de facto bez vůně, ale to mě vlastně vůbec nevadí. Není to ta priorita, kterou vyžaduju od toho šamponu. No a pak z té konvence, teda tu mám tady ten od Kerastase, který mám už asi 2-3 měsíce. Já jsem ho teď prostřídal a právě používám zase ty přírodní, zase nechám chvilku odpočinout a pak se zase k němu vrátím, ale je super. Ten teda voní ale naprosto božsky. To je krásná, čistá vůně. Jste ho viděli asi v nákupech a novinkách za listopad, tuším. A Kerastase, já už jsem jednou měl šampon od Kerastase, který mi taky vyhovoval a myslím si, že Kerastase je jedna ze značek, která dělá opravdu kvalitní vlasovou péči nebo vlasový šampony i styling. No a když jsme u toho stylingu, tak nesmím zapomenout tady na tužidlo na vlasy, nebo tužidlo, lak na vlasy, který je extra silně tužící a je to od české značky Libar. Nebo aspoň mám pocit, že je to česká značka, ale myslím si, že jo, to je jedno. Taková klasika, prostě není drahý, je velký a krásně ty vlasy stuží a já ho nepoužívám úplně furt, jenom tak občas, když se mi prostě chce, když chci ten účes jakoby víc spevnit než normálně. No a teď jsem si úplně zamiloval tady tu pastu matující od Schwarzkopf od Got to Be. Je to teda ta jejich Beach Boy, vy jste ji viděli v nákupech a novinkách za prosinec, takže ji mám fakt chvíli, ale už můžu říct, že to je vlastně nejlepší pasta z drogérie, kterou jsem vyzkoušel loňský rok teda a přečela dokonce i pasty, které jsou mnohonásobně dražší a jsou třeba z kadeřnických salonů. Takže já si myslím, že tady to budu používat furt, i když mi to dojde a navíc i krásně voní. Konečně se přesouvám teda na pleť. Přemýšlel jsem, co bych vám ukázal na čištění pleti, protože já vlastně nemám žádný výrobek, který bych si na čištění pleti, který bych si kupoval neustále dokola, protože jelikož mě baví furt zkoušet nové věci, nové čistící gely, pěny a tak dále, takže se mi to hodně střídá. Nicméně, tu mám teda dva čistící gel, tady mám tady ten od Alciny, který už mám asi 4 měsíce a už tam mám asi čtvrtku, že ho budu mít pomalu spotřebovaný, ale je fajn, obsahuje zinek, on by měl být vhodný teda pro každý typ pleti, ale spíš bych ho tu pleť hezky vyčistí, nedráždí, nevysušuje úplně tu pleť a jo, já jsem s ním spokojený. A druhým čistícím krémem je tady ten teda od Dr. Hauška a je to ten jejich nejznámější čistící krém, který teda obsahuje mandlovou moučku a tam je hodně specifický to čištění té pleti, kdy vlastně vy to nešudláte po pleti, ale kdyby na navlhčenou pokožku si dáte malé množství, pěkně ve vlhkých dlaních to rozetřete a vlastně takhle to vtiskáváte do pleti. Takže tím, že to obsahuje vlastně tu moučku, tak tu pleť nedráždíte absolutně. Tu pleť to krásně vyčistí, krásně to vyživí. Pozor, neslouží to k odlíčení make-upu, to ne, na to je zase jiný přípravek, ale fakt hloubkově tu pleť vyčistí. Když ho pak vyzkoušíte, tak si ho určitě oblíbíte, protože je to takový něco jiného, než na co jsme všichni zvyklí. Pak tu mám teda počištění pleti tonika. A když jsem mluvil o Dr. Hauška, tak taky nesmím zapomenout na jejich tonikum, které je absolutně návykové. A je to tady to tonikum, já ho mám tady v té malé lahvičce 30 ml, která se teda neprodává, to byla limitovaná edice, ale tady to je to klasické, pak má ještě speciál a to je prostě úplně boží. Když si chcete i třeba jenom tak zhydratovat pleť kdykoliv během dne nebo fixovat make-up. A druhým produktem nebo druhým tonikem je tady to od značky Lumene,
které je s vitaminem C, je úplně naprosto skvělý. Mám ještě to antioxidační, to je taky super, ale musím se přiznat, že víc používám tady to s vitaminem C. Mělo by to právě i rozjasnit tu pleť. Absolutně nádherně voní a taky ho úplně zbožňuju. Má z toho strašně jemný rozpil, ta střička, a fakt doporučuju všema deseti. To je prostě, já jsem z toho úplně nadšený, tady z těch tonik od Lumene. Teď se budu věnovat teda pleti a co se týká třeba ser, tak těch jsem vyzkoušel de facto docela dost, ale jednoznačně objevem pro mě roku a myslím si, že to bude nadále i můj oblíbenec obrovský. Je tohleto sérum od Biofičina Toscana. Konkrétně tady to je teda to čistící sérum, ale první z nich bylo to antioxidační, to mám taky, ale vytáhl jsem tady to, abyste viděli i, že ho fakt jako spotřebovávám, už tam je čtvrtka. A obě dvě ty séra jsou naprosto skvělá, protože nejsou mastná, nemají mastný složení, rychle se vstřebají, nádherně voní, je to 100% přírodní produkt. Ta pleť je po něm taková hezky hydratovaná a taková i vyhlazená a bez toho, aniž by to obsahovalo silikony. No prostě bomba. Navíc to má praktický kapátko takhle, takže prostě úplně bomba, no. Co vám mám na to říct, jako? Z krému na pleť tu mám dva krémy. První mám tady ten čistě přírodní označky Puristry. Ono, nedivte se, že je nahoře ten krém a není dole, protože my ho máme obráceně takhle dolů. Protože nevýhodou teda toho balení, který je teda naprosto nádherný, fakt krásný, takový luxusní, z matného skla, je to právě, že ten zbytek, když tam zbyde třeba čtvrtka, tak už nejde ta pumpička a musíte to prostě obrátit a pak to jakoby šroubovat a dávat na pleť. To si myslím, že na tom balení by asi, nebo na té pumpičce asi samotný, nevím, čím to může být, by měli zapracovat, ale nemění to na tom, jak je ten krém úplně skvělej. Tohle to je Seaberry Moisturizer a je to hydratační krém, který nádherně voní, hodně tam cítíte levanduly, ale on udělá úplně takovej ten vyhlazený taky efekt na té pleti, že ta pleť je taková krásně hladionká a jemňoučká, fakt jako super a je to nabitý samýma dobrýma ingrediencema. A druhým krémem, který tu mám, nebo on je to takový cream gel, je tady ten od Artistry a je to z jejich řady Hydra V. A tohleto je krém, který má takovou právě polo-gelovo-krémovou konzistenci, texturu. Já jsem psal článek i na blogu o celý týhletý řadě a je taky úplně super. Pokud máte suchou pleť a chcete hydratovat hloubkově tu pleť, tak tady tou řadou Hydra tím docílíte na 100% a skvěle velmi příjemný krémový gel, který právě není mastný, dá se použít jak ráno, tak i večer. Omluvte mi, zvoní mi tady telefon pořád. Někdo mi píše. A navíc dalším benefitem je to, že tady ten krém má 75 ml, takže je to i velký balení a za mě taky jako super. Co se týká očního krému, tak z očních krémů tu mám jenom jeden, ale zase jich bylo jako víc, s kterýma jsem byl spokojený, ale úplně nejvíc, který mám jakoby nejradši a má ho i nejradší Jarda. Je tady ten regenerační oční krém od doktora Hauška. Je takhle klasicky v pumpičce, taky pidimidě balení, ale vydrží strašně dlouho, fakt jako to vydrží. My jsme měli to první balení a to nám vydrželo půl roku, protože stačí opravdu jenom špendlíková hlavička na obě oči a bohatě to stačí. Nádherně intenzivně vyživí tu pleť kolem těch očí a je taková fakt, že cítíte na dotyk, když si sáhnete pak na to oční okolí, že je fakt taková pěstěná ta pokožka nebo ta pleť kolem těch očí a vyživená. Takže za mě určitě ano a navíc tady ta regenerační řada je i už i na problémy se stárnoucí pletí. Ale neočekávejte žádné extrémní výsledky, že vám to vyhladí vrásky nebo tak, to jako zase ne. Ale fakt tohle je nejlepší krém a podle Jardy je to úplně nejlepší prej oční krém, který kdy v životě vyzkoušel zatím. Teď tu mám dvě masky na pleť a mám tu jednu plátinkovou a jednu klasickou, která se smívá, čistící. A tou čistící je relativně novinka od Fremont.
což je vlastně italská značka, která vyrábí přírodní kosmetiku. Ne úplně všechno mají 100% přírodní, ale většinou mají, a tady ty masky by měly být úplně přírodní. Je to teda z jejich Mascera Biotermale. A mají, mám pocit, 4 druhy těch masek, nebo 5, teď si úplně nejsem jistý, na různý jakoby problémy s tou pletí. Tohle by měla být rozjasňující maska, ale mně spíš připadá, že víc čistí, než aby rozjasnila, ale každopádně je úplně skvělá. Obsahuje teda jíl, takže je taková černá a nádherně voní. Já nevím co. Já si to pamatuju, tu vůni jako z dětství, nevím jestli bonbony nebo něco takového, ale není to jako sladká vůně. On to dělá asi ten jíl, no nevím, prostě krásná vůně. Ta aplikace je rychlá, nanesete na pleť, necháte zaschnout, trvá to tak 5 až 10 minutek, záleží na tom, jaký máte typ pleti. A pak ji smejete vodou, opláchnete. Doporučuji opláchnout fakt vodou, nebo nejdřív jakoby navrchci třeba houbičkou a pak to opláchnout, nedřít tu pleť, protože to se mi stalo jednou, že jsem tu pleť, jakoby tu masku stíral a pak jsem byl červený na té pleti, protože jsem ji jakoby dřel. Takže opatrně opláchnout a pak krásně máte vyčištěnou tu pleť. Jelikož obsahuje jíl, takže trošku i vysušuje, takže pro sušenky to asi úplně nebude ideální, zrovna tenhle ten typ té masky. Ale jinak úplně v pohodě, já se pak natřu krem a ta pleť je krásná, prostě vyčištěná, pory jsou vyčištěný. Takže za mě tahle maska určitě super. Z plátinkových masek tu mám jednu jedinou, která je prostě opravdu pro mě the best, která mi udělala prostě ten efekt. A vyzkoušel jsem docela dost těch plátinkových masek. Všechny byly třeba příjemný, to jo, ta pleť byla taková jako hydratovaná, ale tím to jako končilo. Tahle ta maska, ta je opět teda od Artistry, takže ji zase seženete přes eBay nebo přes někoho, kdo dělá třeba eBay. Není úplně teda nejlevnější, ale ona se prodává v balení po 5 kusech v takovéhle krabici. A ta maska je krásně střižená, takže vám padne na celý obličej, upravíte si ji tak, jak potřebujete, krásně drží, nikam neklouže, je hodně napuštěná tím sérem, vlastně tím tou tekutinou, takže vy pak, když ji sundáte, tak ji můžete znovu zasložit, dát zase do toho sáčku, zavřít ho pořádně a dát třeba do lednice a můžete ji použít třeba 4x tu masku. A ta právě udělá takovej ten efekt, že opravdu ta pleť ne, že je jen hydratovaná, ale ona je krásně taková jako i vypnutá, naducaná a nádherně projasněná. Fakt jako tahle ta maska za mě prostě top, zatím co jsem zkoušel. No a poslední produkty, které tu mám, jsou, nebo je péče na ruce. Mám tu dva krémy na ruce takhle. Jeden je od Biofficina Toscana zase, který obsahuje organický med, propolis. A ten je skvělý, je takový hodně výživný, takže když máte extrémně vysušený ruce, tak tenhle ten vás zachrání. Stačí ho velmi malý množství, proto ho máme taky tak dlouho, protože ho nepoužíváme úplně furt, ale jenom fakt, když máme hodně vysušený ty ruce a díky taky tomu, že stačí právě to malinkatý množství, tak ta tuba, která má 75 ml, vydrží brutálně dlouho. Krásně voní i po tom medu a je to zase 100% přírodní produkt. Takže za mě určitě super. A druhým krémem na ruce, který tu mám, který taky nemám tak dlouho, mám ho z vánočního balíčku, je od The Body Shop, kde byly vlastně 4 krémy na ruce a nejlepší z nich je tady ten hemp, který je vlastně ochranný i jako balzám, je nejhutnější z těch 4, co tam byly v tom balíčku a je taky takový hodně výživný, ale ne tolik třeba jako od té Biofficiny Toscany. A je to spíš na takový to častější mazání tady to, ale taky je velmi příjemný a tak příjemně voní. Tak to by bylo všechno z dnešního videa z top produktů za rok 2017, co se týká pečující kosmetiky. Samozřejmě bych toho mohl zmínit víc, ale toho video už by mělo strašně hodně minut a bylo by toho až přehršele moc. A já rovnou jdu natáčet teda dekorativku, teda nejlepší pro mě za rok 2017. Takže pokud se vám tady to video líbilo, tak určitě budu rád,
za like, určitě budu rád za nějaký pěkný komentář, který mi necháte pod videem. Nezapomeňte mě sledovat taky na všech sociálních sítích, zejména na Instagramu, kde jsem velmi často, vlastně každý den, je to taková trošku menší úchylka. A taky mrkněte na můj blog, kde jsou recenze na různé kosmetické produkty. No a těším se na vás příští týden u pokračování teda dalšího videa. Takže čauky mňauky.